Nedávno jsme zabíjeli prasátko. No, prasátko. Byl to drobeček o váze 200 kilo a měl pěkný bůček. Tak jsem po delší době dostal chuť na pančetu. Pančeta je italská slanina vyráběna z vepřového bůčku. Na rozdíl od běžné slaniny se neudí, ale suší se s bylinkami a kořením, jako je pepř, česnek, rozmarín a další. Má tmavší barvu a jemnější chuť než slanina. Dá se použít i v syrovém stavu, ale musí být nakrájena na tenounké plátky, aby byla pokousatelná. Já jsem si maso rozdělil na menší kousky. Lépe se skladují a postupně používají. Maso jsem si zvážil, abych si mohl přesně navážit 2,5% soli. Používám pragandu. Maso neprojde totiž žádnou teplnou úpravou a je to bezpečnější. K soli přidávám čerstvě namletý pepř, množství tak od oka. Mletí koření používám starý mlýnek na kávu, ještě je k něčemu dobrý. Pepř smíchám se solí a vznikne solící směs. V této směsi ovalím jednotlivé kousky masa. Směs důkladně masírujeme do všech částí a ze všech stran. Tomu opravdu věnujte pozornost, aby na něm nezbylo ani kousek místa bez koření. Nasolené kousky položím na nějakou čikmou plochu a dám na 2 dny do lednice. Občas je otočím. Maso se tím zbaví značného množství vody. Po 2 dnech je na mase vidět, že už se zpevnilo, zbavilo se velké části vody a my se pustíme do další operace. To je důkladné omytí masa. Na to použijeme buď vinný ocet, nebo tak jako já, suché bílé víno. V loni jsem ho vyrobil z hroznu hlučínské vinice a pro tento účel je výborné. Víno maso nejen zbavíme zbytku soli, ale taky změníme pH, což je důležité pro fermentaci, která bude následovat. Maso po oplachu osušíme a připravíme tak, aby šlo zavěsit. Já jsem si na to vyrobil prošívací jehlu, protože zvláště kůže je dost tuhá a jde to špatně.
Další operací bude obalení masa v kořenící směsi. Já jsem použil rozmarín, šalvěj, sušený česnek, uzenou papriku a popkový list. Je důležité všechno koření důkladně orestovat na pánvi, abychom ho zbavili zárodku plísně. Zároveň se nám krásně rozvoní. Touto směsí důkladně maso obalíme. Hlavně všechny záhyby a díry v mase, tam by se nám mohla při sušení tvořit plíseň. Při pokojové teplotě fermentujeme 48 hodin. Po fermentaci můžeme přistoupit k sušení. Mělo by probíhat při teplotě tak kolem 15 stupňů a při vlhkosti okolo 60 až 80%. Během sušení kontrolujeme váhu a když je její úbytek 30 až 35%, máme hotovo. Bývá to zhruba po 3 týdnech. A jsme na konci našeho snažení. Jdeme ochutnávat. Maso má díky pragandě krásnou tmavě červenou barvu, krásně voní kořením a taky i chutná. Pančeta je klíčovou ingrediencí těstovin carbonara. Dodává těstovinám slanou a masitou chuť a zároveň je dělá šťavnatějšími. Tradiční recept na carbonara používá pouze pančetu, vejce, sýr pecorino romano a černý pepř. Abych mohl pančetu používat delší dobu, tak si ji rozdělím na menší kousky a zavakuji. V lednici mi vydrží klidně i půl roku. Jestli se vám video líbilo, dejte mi like a ještě lépe napište něco do komentáře. Taky se nezapomeňte přihlásit k odběru dalších videí, ať vám nic neuteče. A odvážní si mohou vyzkoušet tlačítko díky se srdíčkem na vašem přehrávači dole.